To jsem já, Zdeněk Hřib. Jako manažer a informatik jsem vždy řešil problémy efektivně a pragmaticky. Dlouho jsem politikům věřil, že v jejich práci dělají to samé. Problémy města jsem vnímal jako každý normální Pražan. Změny nepřicházely, šlo to spíš od 10 k 5. Když mi něco vadí, jdu to změnit. A já chtěl, aby moje děti žily v chytrém městě, které bude sloužit svým občanům a ne k motru. Přidal jsem se k Pirátům, abych pomáhal tam, kde tomu rozumím. Po 4 letech tvrdé opoziční práce chceme ukázat Pražanům naše schopnosti i ve vedení města. Z informatiky a biznisu jsem přinesl zkušenosti a drive. Piráti teď sadili na moji vizi. V říjnu budu potřebovat pomoc i od vás. A co chci? Chci, aby Praha byla moderní digitální metropole, ve které se nekrade. Nechci moc. Chci řídit město s čistým štítem.